Jo, to si pamatuju, proti těmu jsem dneska hrál. No tak to je paráda. Za dva. Pošlám trůn. Hmm. Se vždycky hodí. Hodí ti, když budu mít charakter ve dvou řada. Nebo King's Road. Přijde 10. Hmm. To je ten, co když vyskočí ze Scarpyru, tak si dá power. Z Deadpyru, nebo z Deadpyru. Jenom z Deadpyru. Za go. Přijde šmedlá. Hmm. Zatapnutí šmedláka. Za dva goldy. Přijde. Prýst. Hmm. No a to je potom otázka, co dál. Takhle si Taure, zatopnutí za gol, přijde Oldwick. Takže máš všechno, co potřebuješ. No, to se ještě uvidíš. Můžu? Můžeš. Dva, čtyři, šest, osm, devět. To není málo, no. Skoro řekl, že to je i docela dost. Jo, to je Tyrion. Tyrion z bodyguardy. To je paráda. Tak jo,
nic nejedu. Nic nejedeš. To tvoje. Čekaj, možná... Ne, nesmyslný úplně. Já tyhle ty vaše deky nemám tak rád, vy máte furt něco na ruce, nějaký triky. To je zbytečně. Jo, pojedu intriku. Jdeš za jedno. Já si dám první reakci, tady vím. Asi, jasně. Tyrion, Tyrion. Tyrion, sorry. To máme nějaký pořádek. Když už to pletu já. To je za jedna, jo. Celých jedna, no. Pas. Okay. A už nic potom, jestli nemáš nějakou reakci, akci v tom, tak já už nemám další challenge. Ale ambush. Military reakce, reakce. To je nebráněná military. Naprosto brutálně. Takže na jaká akce? Něco takovýho. Jdeš na ústavní. Ne, máš tady. To byl železný, že jo? Jo, Ironborn. Krásné karty. Tady dominance mám 3, 4, 5, 6, mám 7, 8, 10. Si řadím, tohle jsou 4, tohle je 3. To je 10. Ne, tohle jsou 11 a trůny 19. To je hodně. To je dokonce fáze challenge. Rozhodně jsem nepotřeboval ten level. Tak, bude všechno ve mně? To bude od tebe všechno. OK. OK. Fakt, jo. Jo. A že dominanci... Já ještě si dám akci jo, dominanci před spočítáním, jo. Tam není akční okno. Není. Tam je po spočítání. Jo. A to? To bude mě. Všechno. Všechno? Mm-hmm. Tak v tom případě jsem vyhrál dominanci. Vyhrál. Mám reakci? Jo. Vrátím si tohle. Tady si zareakčním a dám si pavřík. Pak ti vezmu jeden a vezmu si... Co je, když se vrátí, ale potom paní Bůh? Ne, ne to říká jakýkoliv charakter a dá tam nějaký Drown God. Já to jsem si to nečet. Sorry. Jo, a dvakrát na fázi. Jo, máš pravdu? Tak, pak si vezmu jedna za dominanci, jedna od tebe za table a dva za plot. Jasně, já si dám akci. Mhm.
To je vrchní karta? Vrchní karta. Já bych tě rád nechal zahodit. Co on to říká? Kdybys měl nějakou kopii té karty, tak ji odhodím i za hry. Zaděsivý věci takovýhle prasárny. Kolik máš karet, prosím tě? Čtyři. Čtyři karty. Můžem? Můžem. Winterfestival. Ano, Winterfestival, jasně. Tak... No. Kdo začne? Ty začneš. Dobře. Začneš. Něco. To je srdce. Hodně nemilý. To mě mrzí. No vlastně nemrzí, to je naprosto skvělý. To je hodně nemilý. Tak já si líznu, jo. Já taky. Pust se do toho. A to všechno. Myslím, že to docela stačí, jako. Tak já mám čtyři. On se jenom zdál. Tak. Tady přijde za tři, přijde kresen. A spalí ti toho bodyguarda. Jasný. A pak za... Nutí přijde si bič. A Rose Rouda. Jasný. A jeden ti zbyl. Jeden mi zbyl. Jeden selling goal, tím s tebou věru, jak se budeš dívat. Intrika. Reakce. Jasně, to je v pohodě, s tím počítám. Tak asi... Ten je steltovaný. Jo, sorry. Tě chytnou tohle. No, to ti bráním. Dobrá, tak to jsem asi vyhrál. Jo, to jo. To jo, asi nemáš nějakou akci. Nemám, jak ty. Tam? Jo. Je to lepší karta. Gratuluju. Dík. Military reakce. No, ten military je nebráněný. Mě mrzí, ale to je Anopolus. Nějaká akce reakce, něco? No, ne. Intrika. No, to je nebráněná. Akce nějaká. Crossing si vezme. Nebráněná. Akci nemám. Zahodím tu. Jo. Holdvik to byl. Je to nebráněná.
power, reakce. To je power za 5, jo? A je to power za 5. Power za 5, no power za 5. Power za 5 je blbej, ale... Příjemný to, nebudu ti lhát. Brání ho tady šmrdlák, no. Jak vyhrál? Je to tak. Já jsem vyplýtval svoje šance. Jasně. Až tady šli. 10 do dominace. No, to je nic nedělám. Jsou 4, 8, 16, 16, 19. 19, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, no. Jako projišť. My nic neděláme, jenom si spustím interrupt. Jo, to si spust, to si spust. Tak vydal jsem domy. Jo. Tak se vrátím toho. Vezmu si v reakci. Jo. Pak si vezmu za dominanci. Jo. A v reakci za stavu. Ne. Jo, kdo začne? Já vybírám, veď. Jenom karty. začneš ty. Dobře. Jasně. Tak si vyznám tři. Vyznám? Vyznám celý tři karty. Je, jsou zbytečné karty. Pět goldů. Jsi říkal, že začnu, ne? Jo, sorry. Dobrý, to je v pohodě. Sorry, sorry, sorry. Hej, jenom, jako jestli jsem se nepřeslekl. Já jsem si připravil pět goldů, co jsem chtěl říct. Devět v tom budu, jo? Máš asi milion, no. Pět goldů, tak tady Sea Tauro zahrajeme s Hermione. To stačí mi kam půjče. A potom za tři. Tři dvě, jasně. A dva mi zbydou. Můžeš. Tak jo. Intrika, stealth, reakce. Ta není nebráněná.
máme? Jo, ještě nevím. A bude tam military. To je nebráněná military. Power. Tak si si dám, a to zase crossing. Promiň, za sedm? Za sedm, crossing. Za sedm, crossing power. Reakce. Já jsem na tu reakci pitomou. To už je problém. Tak to jsem pokazal. Takže byl to anapou? Jo, to bylo anapou, stěsně. No. Nebo jestli? Ne, to bylo anapou. Ano. Nebo muškrt. Ježiš, to jsem to zkazil, teď jsem se zlobil. Ježiš Maria. Jsem ale idiot. No nic, no. Tak já jdu power. Použiju big, je to za 11. Za 11. Reakce. A si power. A pak jdou po té, co bys mi zahodil ten hub. Zahodím ho, chcem těho dát. Ten Oldwick, prosím tě, ty vytáhne vrchního dravnu. No, jasný, a tam ještě platný jsou. Jo, když vyhraju opět a víc, tak se vrátím na ruku. Jo. Když ne, tak jde do spodbalíku. A na post. OK. Pas. Vezmu jedna a jedna za nebraně. A to je všechno. Dominance je tvoje? Jo. Jak máš karet, prosím tě? Tři. Tři.
ten jde teda na ruku? Jo, ten se vrátil na ruku, sorry. Děkuji ti, že jsme to připomněli. Už ho tam nechal. No. Neděláš mi to jednoduchý. A tak se nedobrý začátek. Pěkně mi štveš. Můžem? Můžem. Jasně, to mi asi. Kdo začne? Začnu. OK. Tak můj plot třeba. Jo, jasně, to je ten priest. Já si zkusím toho Aaron si vyvinout tou Iron Maidenu. Ne CBč, ale Iron Maidenu. To zvládneš. Začneš teda, jo? Draw? Dvě karty. To nebylo to, co jsem chtěl vidět. Všechno, jo? OK, tak... Tak já si vezmu 3 goldy. A nic nehraju. Můžeš. Je mi z toho k breku, ale je to tak. Intrika. To je dobrá hra. To je dobrý do toho kola s těma třema goldama. Tak, ty máš asi nějaký akce, víc? Nemáš nic? Oldwick? No, to jsi udělal velice dobře. To jsi udělal dokonce velice dobře. To jsi dokonce docela vyjebal. To bych vyhrál. Nic no, tak Pavřík jdu. Musím obejít a napoust, ne? Tak si vezmu za napoust. Klejím nic. Klejím nic a to je všechno. Dobrá. Já jsem vyhrál jsem dominanci. Jo. Tak si vezmu za dominanci, jedna od tebe. Jo. A v reakci si vytáhnu Ironborna. Můžeš se podívat, co jsi vyhrál za ploty? Jo, sorry, tady jsou. To mi vůbec nic neřeklo. Já jsem ready. Můžem? Já taky. A tohle jsem vyhrál. Ach jo, ty jsi vyhrál. Ty vole. Ty krávo. Dík, fakt mi je to líto. Ty čas.